खाते के uchláci. Jak to si myslíš, že by se nějaký korvy? Jak to si myslíš, že nějaký holky vendor? Dávajte mě, jak chci. Nejlepší, že jde. Ty vole, holky jsou vůbec. Ne, neřekuj. Neřekla to. Ale já nevím, ono to nejde. Ale ono to jak ty víš? Máme akrylová kuřata, mám dobrou cenu, kupte. Chcete? Víš, já od tebe vždycky. No, to Já to si můžu do školy, to já ani nepokusila to tady vyparitla, já jsem za... No, pojď, ale... Hlavně koko. Já mám nic práci, to je prostě debil. Myslím, že to vypadá ty hlaviny. Jsme dělali ty náblon. Ty dobrý. Wow. Eva. A já jsem tady ani vědí, jak na to víte. Ale nijak mi. Vlastně naši nimíte, jak se píšete.